Čau lidi, vítejte u sedmý pohod dílu Portal 2? To nebude rovna, I guess. Ty vole, okej. Okay. Kámo, co to je za místnost? Ještě k tomu Tureta. Počkej, to mi neříkej, že musím dělat tady odsud. Ty debile. Tak to seš posral, ne? To seš... Ne, aha. Dobře, jaká jsem retard jenom. Ty vole, co tady mám dělat? Nic, tak jsem zpátky. A můžu oficiálně říct, že jsem idiot, jako to, jako... Jako, nejde nic. Ano, to stačilo jenom zablokovat. Mě to nějak nenapadlo. Popravdě. Nějak mě to fakt nenapadlo. Zablokovat ty. Ty jsi chujové. Teď už to aspoň vím, takže to je v pohodě. Já si tady udělám takhle mi. Takhle, aby mě nemohla střílet. Se schovám za tady to. Jebnu jí tam tohle. Hela hop, jebnu jí tam tohle. Jo, počkej, tady jsou totiž... Těch je totiž víc. Jo, počkej. Já to musím vymyslet. A ta tam mi v tom nepomáhá. Ta tureta. Okay. Ty vole. Dobrý, jak už jsem to vymyslel. Sice taky přes YouTube, ale tak it is what it is. Ticho, už pěš do prdele. Oh, bože. Lol. Lol. To je. Zajímavý. Hodně zajímavý. Lol. Kamarád. Tak. Tady já chtěl miniaturu. Oh bože. A máme tady znovu kámoša. Ona ho nezabila. Five more chambers. Ok, ok. Ok. Co to kurva je? Bože. Jde mi tohle. Ale kde to? No. Jde mi tohle. Tak, a se radši zeskládám ty kostky.
A tě mám pohromade. Mohla se dál koukám dostat. Jo, ok. Že tohle to budu muset nějak dostat dolů, ok. Ok, ok. Give me this. Já to potřebuji dostat tamhle. Do něm. Jo. Tak. To musím dostat ta. A tam odsud sem. Jo, jo, jo. I see, yes. Ale já potřebuji ještě jednu kostku, ne? Ok. Počkej vlastně. Chci tam se dostat. O, už vím. Jo, takhle. Já jsem se to chtěl jenom vyzkoušet. Takže dej mi tohle z toho. Dej mi kocku. Dej mi tohle z toho. Dobře. Tak to možná nedopadlo tak, jak jsem chtěl. Tak tam můžem poslat ale kocku. Dobře, tak nemůžem. Dobře. Tak jinak. Já říkám, že já tam tu kocku pošlu. Tamhle je třetí, aha. Dobrý, tak to nepo... tak to je potom. Já jsem si nevšiml tý třetí. No jo, ale já potřebuji dostat tu kocku. Dáme tu rovně. Tak. Začal jste sebe. Níu. Tak. Přesně tak. No tak jako to sami můžeme udělat s tou kockou. Bum. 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 Taky možnost, jako. Takhle jsem to jako nečekal. Au. Ale jakože to dopadne tam, kam má, tak to jsem fakt nečekal. I see. Bum. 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 Hello? Au, au, au. Dobře, to nepadlo moc dobře. On se mi měl zničit. Tak. Uí. A miniaturu? Jo, mám miniaturu. I když tohle to možná bude lepší miniatura. Jo, sorry. Já jenom udělám lepší miniaturu, protože tohle to je actually dobrý. Tohle to je strašně dobrý na miniaturu. Tak. Uí. Niu. Nice. Nice.
No nic, díky mu, že jste se koukali, zanechte like, odber, koukejte na mě nadále a zatím bye bye.